Takže Slovinská dráha dnes vede s Těšínem přes Dětmarovice a Karvinou hlavní nádraží do Bohumína. Nicméně v minulosti neexistovala žádná Karvina hlavní nádraží, ale nádraží v Karvině bylo to, které dnes se jmenuje Karviná doly. Zahorně stála mezi řadou dolů činný. Tady ten prostor prázdný je prostor po nedávno likvidované části úpravny. Zlu ČSA, který teďka míjíme, dnes funguje tak, že jeho těžba je překopem spodem hloubce 900 metrů, tady z těchto důlních pojí dopravována přímo do úpravny dolů Zárkov. Dneska Zárkov je naší největší vlečkou. A to proto samozřejmě, že důl Zárkov je považován za velkodůl a jeho kapacita jeho úpravny byla přes 1000 tun hodinově. To, co se tady teď protrvává, je poněkud menší množství. Když si vezmete, že těžba z doby největší slávy na OKD byla přes 22 milionů tun ročně. Úprava dolů ČSM je také úpravnou těžkou kapalinovou, nicméně je poněkud jinak koncipována, je kombinovanou úpravnou. Na konci té úpravárenské technologie jsou instalovány hyperbarické filtry, které za vysokého tlaku odvodňují a vysušují tu směs toho paliva, čímž vlastně urychlují ten proces úpravy. V té souvislosti je jasné, že ty odvody, nebo ta voda, která ten kal, který se opravdu vzniká, se musí někam odvádět. Tady na ČSM se říká, že ten kalový okruh byl poněkud podceněn, protože toho materiálu, který z toho voda odchází do těch kalových nádrží, je poměrně hodně a proto se těží. A v podstatě ještě jednou do toho okruhu té úpravy vnáší a snaží se tímto způsobem dostat z toho materiálu maximum.